A to ještě samozřejmě nepočítám Rogue. Takže to máme vlastně pátej. No do háje. To je docela dost. Takže tak jako tak. Moment, se to posouvá ten úkol? Jak to, že se kurva posouvá? A to pravděpodobně bude zase... To bude ta její sekretářka, která se posouvá, nebo to bude přímo ta slečna, která tady je v nějakým, předpokládám, velice, velice luxusním vozu a ujíždí mi s ním pryč. To není úplně hezký. Já jsem si sem přišel odpracovat svoje a ona mi... Do prdele, tohle není úplně nejefektivnější způsob, jak tu misi vzít, když mi bude pořád kurva utíkat. A do prdele. Já ji budu muset nadběhnout nebo něco, nebo... Do prdele? Počkat, tohle to je sakra velká budova. To jsme mohli využít ke svýmu prospěchu. Já to vezmu s kratkou a nadběhnu ji tady, takhle na tuhle tu ulicu. Naprosto geniální. Jinak teda, já jsem si trošku začal říkat, že se moc jako v té hlavní lince v tom syndikát neposouváme dopředu. Ale ono mi zase došlo, že ono to má jenom 9 sekvencí, takže teď když jsme v pátý, tak už jsme prakticky, no jsme v polovině, víceméně. Nevím, jestli potom třeba ty finální budou nějak delší nebo něco, pravděpodobně ani ne, to by nedávalo moc smysl. Ale, takže já jsem jakoby si říkal, že možná děláme moc těch vedlejších misí a ten příběh a že to nechci zbytečně natahovat hru, jako je Assassin's Creed, protože stejně vyjde nový Assassin's Creed za dalších, vlastně oni teďko... Ty vole, ona mi fakt bude ujíždět, tak ale kurva! Moment, já si musím vzít nějaký vůz, protože tohle to se nedá. Moment, potřebuji si to počít, chlape. Díky, jsem rád, že to tady ani nevyvolalo žádný poprask. To není to, co potřebuju, ale teďko jsou uniklý zprávy. Teďko jsou uniklý zprávy od Kotaku, nebo myslím, nějaký server, který minulý rok odhalil, že bude Assassin's Creed Victory a bude to v tom viktoriánském Londýně. Nakonec se to teda jmenuje Assassin's Creed Syndicate, ale jak vidíte z téhle série, tak se docela trefili. A pointa je taková, momenty kokot, zastav do piče. Pointa je vlastně taková, že podle nich v roce 2016 nevyjde normálně velký pokračování Assassin's Creed hry. Ale místo toho si daj rok pauzu, vyjde film Assassin's Creed a pak bude nový Assassin's Creed až 2017 v Egyptě. Uvidíme, jestli to bude pravda. Mr. Fry, I told you to make an appointment. My schedule was open. You're fortunate I like you. Internal combustion engines. 8 small syllables that mean a great deal of money. The engines will be delivered to Milner by train. Secure them for me, and he will be devastated. I need a second train to pull this off. And I think I know just the man. So we have a deal, Mr. Fry? You're fortunate I like you, Miss Attaway. Jacobe, nevím, jestli si jenom děláš prdel, ale mě se úplně moc nezamlouvá, ale dobře. Tak, koho potřebujeme? Potřebujeme Neda. A jasný, nezabijte ani jednoho policistu, do piče. Jak to kurva uděláme? No, buď si můžeme vzít boxery a zmlátíme je do bezvědomí. A nebo nemám tušení, každopádně Ned by asi měl teďko přijíždět do stanice, nebo... Kde přesně by on měl být? Normálně jezdí buď s náma ve vlaku, nebo je na nějaký stanici, ale teďko podle tohohle je v pohybu. Docela chillým pohybu. Takže bude buď ve vlaku, nebo bude v nějakým kočáru. Do prdele, nede, tohle to mi musíš dělat zrovna teď. No to je jedno. Předtím, vy musíte nejdřív dohnat samotného zadavatele týhle mise a pak hnedka potom, co si tady kecnou zase něco, nebo takhle, co si něco málo proberou v kočáře, tak musíte pronásledovat i dalšího cápka, který ho potřebujete na tuhle misi. Kurva fix, a dobrý, výborně, už tady čeká. A výborně, kolona, ha, nikdy bych nečekal, že budu rád za menší dopravní zácpu. Ne, kurva, kde? Támhle ho máme. A doha je. Moment, ale já vás nechci... Kurva fix, to bude asi těžký na osvobození.
chceme se dostat do anonymity. Kvůli tomu, abych... No tak to není úplně dobrý. Ledaže. Já mám nápad. Já je nesmím zabít, ale to neznamená, že si nemůžu půjčit jejich vůz, odjet s ním pořádně, ale tak tohle to nevyšlo. Tohle nevyšlo. Já bych s ním... Bylo by cool, kdybych s ním odjel. A potom bych se třásnul všechny ty fízláky. Výborně, to by mohlo fungovat, tohle by přesně mohlo fungovat. Tak. Ne, vůbec nic se neděje, nemusíš se bát, za chvíli to bude v pohodě. Tyhle ty kreténi nemají šanci mě dohnat, takže jestli teďko nenarazíme na další geronty, tak by stačilo tady na půlce mostu zastavit. No jo, ježišmarja. Každopádně k tomu filmu a k tomu Assassin's Creed a takhle. Jestli opravdu to tak bude, že v roce 2016 nebude žádná tříáčková Assassin's Creed hra, žádný plnohodnotný pokračování na Syndikát nebo celkově nový díl a vyjde až 2017 kvůli tomu, že si chce dát Ubisoft oddech a nechce to už jakoby dojít, protože to asi hráče sere a jim se to projevuje na penězích, nebo to je jediný důvod, jak si dokážu představit, že by Ubisoft nevydal jeden rok Assassin's Creed a přišel o miliony prodaných kopií, protože Assassin's Creed se každý rok prodají miliony, ne že ne. Je jedno, co v recenzích se píše a co lidi řeknou, že už to hráli minulý rok a rok předtím a rok předtím a rok předtím. Tak vlastně dává to, mně to dává smysl, aby za prvý trošku vyčistili, jakože rok nebo Assassin's Creed, tak se pak bude větší natěšení na ten Assassin's Creed 2017, novou hru, a zároveň budou mít dost času, aby tam udělali třeba nějaký opravdový změny, protože těch bylo málo za poslední roky, pokud nepočítám grafiku, ale myslím gameplayové a celkově tematicky a podobně. A zároveň samozřejmě chtějí, aby třeba ten rok 2016 byl čistě, aby se fanoušci Assassin's Creed soustředili čistě na ten film. Takže by oni potom mohli mít třeba k tomu i docela úspěšnou filmovou sérii. Moment, já ho chci osvobodit do hajzlu. Ale všichni víme, jak to většinou dopadá s filmama, které jsou na základě her, založený na herních sériích. Většinou to nebylo jak po kritický, tak po finanční stránce úplně dobrý, ale jak říkám, jsou to zatím jenom dohady. Ale přišlo mi zajímavý na to, abych se o ně podělil. So, what do you want, Fry? What makes you so sure I want something? Perhaps I saved you out of the kindness of my own heart. Come on, let me tell you about the job. Miller's pulling a lot of cargo there. Just be sure to make the transfer. Give him hell. To jsou teda šťavnatý... O, co to máme? Vozy s posilami. Haha. Odpojovat. No dobře, to jsem ještě... jasný, už to vidím. My totiž potřebujeme... Jo, teď o tom mluvili. Že potřebujeme ještě druhý vlak. Tohle to je řádná vlaková přepadávačka. Já nevím, jestli jsem ukazoval nějaký vlakový přepadení na záznam. Protože normálně to funguje tak, že si akorát vytipujete... Ve volném režimu, ve volném běhání po městě si vytipujete nějaký ten vlak a pak už jdete a... Tak, počkat. Hezky v klidu. Já si tady vezmu toto. Jasný, takže budeme hrát takovou tu hru, která to asi tak může být. A samozřejmě to bude až ta úplně na konci, co nejblíž lokomotivě. Jako jestli někdo čeká něco jinačího, tak je hodně naivní. A do hajzlu. Máme jednoho. To máme druhou. To si proto vyloženě přišla. Počkat. Oni vůbec nemají tušení, která kurva bije. Ty vole. Ten slítnul hodně drsně. Tak, teď když to odpojím, tak se to bude počítat. Jo, dobrý. I když už tam žádný frajeři nejsou, takže to nedává moc smysl, ale mě to nesere. Já si tady odbiju svoji plnou synchronizaci a jdu domů. Vyšlo? Počkat, to nebylo s posilama, kurva. Jedno, jestli jsou živí nebo mrtví, ale musí na tom vagónu být posily, chápu.
leclo je stejně... co to kurva děláš, chlape? Ty vole, já jsem mu ani... Ježišmarja, ta kamera tady docela blbne. Teď tady jsem nic ani neudělal. Já jsem... On vážně spadnul sám, já jsem do něj ani nestihnul vystřelit. Já jsem po něm chtěl vystřelit, ale hovno z toho. Samozřejmě, že tadyhle ten to nebude, tuhle bednu jsme mohli bez problému přeskočit a nic by se nestalo. Tak, odpojíme úplně všechny, tím pádem budu mít jistotu, že trefím ten správnej. Kurva fixa, to ještě po není ono. Tak musí na tom zůstat nějaký živý, po té její posily, nebo já tomu nerozumím. Tak. Tohle bude to, co potřebujem. Ne, ono to fakt bude až v té posrané lokomotivě, a ti to hezky dramatický. No dobře, jak si to užijte, hoši. Té kráva pitomá, LOL! Že by? Máme to, nebo to nemáme? Kurva fix! To je sračka tohle z toho, já vážně ty plný synchronizace. To se okolo nich mám jako proplížit a pak je odpojit. Jo, to asi bylo ono a to nevím, jak se mi to povedlo u toho prvního. To je jedno, koho zajímá plná synchronizace. My máme ubránit nedá, jakože mám visko. A oh, dobře. Ne! Co to má sakra bejt? Jak desynchronizace? Mám počkat, až on přijede, až... A ah, kurva, já jsem si myslel, že potřebuje akutní pomoc, tak jsem chtěl to doběhnout, ten distanc mezi těma dvěma lokomotivama, ale ne, já musím počkat na tý svojí, abych byl v tý ohraničený, na tom ohraničeném území, protože jinak bych dostal přes prdel, že lezu někam, kde ta hra není úplně naskriptovaná. No dobře, kurva. Tak, hezky zpátky do... Děláš si prdel? To mě to jako kurva... Ty vole, nějaký checkpoint nebo něco? Ne, to nevedeme, nic takovýho. Do píče? Tak to je trošku sračka teda. Ty vole, já bych to tady asi měl střihnout, ale ono to není zase tak dlouhý. Takže... Já nevím, jak to... Já se podívám. Jestli bychom nemohli zrovna něco udělat s tou plnou synchronizací, když už jsme teda u toho, takže... Jak to tady teda bylo? Já to tady můžu odpojit sice všechno, ale dokud na tom teda nejsou posily, tak se to nepočítá. No tohle to je první. A tam jsou nějaký posily? Nejsou tam kurva žádný, ale za tohle to jsem dostal jedna ze dvou. To piče! Tak kurva vole, jak mám poznat? Hus s posilama musí být? Jo, asi chápu. To je jenom ten, který je krytej a já jsem tam k tomu krytýmu nedoběh, nebo jsem ho neodpojil, protože jsem hnedka za ním sebral tu třetí bednu a tím se to aktivovalo. Jo, dobře, okej. Okay. Uvidíme teďko. Tak, ty chcípneš, ty samozřejmě taky chcípneš. A tvůj kolega zcela překvapivě. A kurva! Chci udělat dvojitej takedown. Ono pak s tou mačetou to je hodně šťavnatý. Ono to je teda s každou zbraní docela dost šťavnatý, ale zrovna ta mačeta, to samozřejmě to je radost sama, je tam půlit. Not what I'm after. Tohle bylo hodně pěkný. Tak, tohle vypadá jako velký vagón. Aspoň podle mě. No, bingo. Sice tam žádný posily nejsou, ale je to prostě vůz s posilama, takže nebo vagón. Výborně. Ztratili jsme asi tak dvě minutky tím, že nás to hodilo ke špatnému checkpointu. Ale máme plnou synchronizaci. Co my jsme vůbec kurva chtěli víc? Tak, odpojíme tohle. A jsme ready. Teďko teda musíme bránit Neda. S tím, že... Nemůžeme skočit na koleje a doběhnout k tomu vlaku. On by nás měl dohnat. Jo, on vypadá to, že jede rychlejc. Pravděpodobně. Nebo mám zabít stroj... Počkej, o co jde? Piče, moment, já to mám odpojit, zůstat na tom, který se nepohybuje, aby mě Ned dohnal a přeskočit zpátky na, do piče, já jsem kokot,